Dám si dneska na ušnice. Už mi to padá. Aby mi to ladilo. Koukejte. Takový jsem si teďka vyrobila zase na ušnice z polymerový hmoty. Mají perličku ještě přidělanou. A já jsem z nich úplně nadšená. Strašně se mi líbí. Tak si je aplikujeme. Ještě koukám, kde mám špuntíky. Proč tady žádný nejsou? No a o čem bude dnešní video? Dnešní video bude tematické. Bude to jak takový pokec. Co mě napadne? Tak to taky bude o tom, že vám ukážu věci, co mám aktuálně na stole. A souvisí to právě s tím, že poslední dobou hodně vyrábím, hodně jsem kreativní, crafty, jo, person, crafty person. A už jste to taky mohli poznat na videích, že jsem právě dělala video, jak vyrábím vlastně tyhle ty náušničky, ty jsem vyrábila na tom jednom z posledních videí, taky právě z polymerový hmoty. Tak vám ukážu, co všechno tady doma mám k tomu vyrábění, co se mi tady nastrádalo, čím jsem si poslední dobou udělala radost. A taky, co mě teď hodně poslední dobou láká, co bych se ještě chtěla naučit nebo vyzkoušet. Nevím, čím to je, prostě mám teď hodně takovýhle kreativní, jakoby materiální období. Jinak zase jsem, že jo, jakoby, já jsem kreativní celkově hodně, hrozně ráda. Vyrábíme třeba různý koláže kamarádům k narozeninám. Nebo prostě nějaký ptákoviny, vymýšlím si outfity. Ale posledních pár let jsem moc jakoby nevyrábila žádný šperky. Byla jsem taková, jakoby, fakt jsem si říkala, že stárnu, že začínám být usedlá, že nosím nějaký prostě zlatý nebo stříbrný a pozlacený šperky, nějaký prstinky, jako je snubák, jo. Ale jak víte z mých sbírek bižutérie, tak toho nemám málo. Ale v uších jsem nosila nějaký zlatý kroužky a nějak jsem na to prdila. Pak mám ještě vlastně opálový roztahováček, plak tam mám. Mám tunel vlastně v uchu, mám tam centimetrový plak z opálu. Ale a ještě k tomu jsem si řekla, jak se mi strašně nelíbí ty barevný velký náušnice a spatlaný ty různý detaily outfitu, jo, když máte různý ty prsteny a tohle. Ale asi nevím, jestli to teda mým nějakým životním obdobím nebo i tím, jak na mě působí sociální sítě. Prostě najednou bůh mi to ve mně vybuchlo a začala jsem zase strašně střídat a vyrábět různý šílený náušnice a měnit si šperky. A nevím, prostě poslední dobou mám strašnou chuť do vyrábění a to už se mi pár let opravdu nestalo, že bych vyloženě něco patlala a vyráběla. A jeden taky ze spouštěč byl, že jsme byli u mých rodičů a já jsem se tam hrabala v mým starém dětském pokoji. Ještě vám jednou ukážu vlastně tyhle ty krásky, které jsem si vyráběla v tom videu. Takhle nádherně, takový jedovatě modrý a pak jedovatě teda žlutý. A našla jsem tam krabici právě věcí z dětství, různých proprietek, příslušenství, komponentů, materiálů. A prohrabovala jsem se tím a vzpomínala jsem na to, jaký vlastně to, jako co jsem všechno dělala, co jsem všechno uměla, vyráběla. A tak, tady vám ještě ukážu další, co mám vlastně takhle náušničky polymerový. A našla jsem tam třeba spoustu vlny, protože mě babička učila plést a jednu dobu jsem hodně pletla. Pak mám ještě takovýhle. A pak jsem tam měla spoustu chemlonů, protože jsem na Gimplu s holkama jsme si furt pletli rasta copánky. Takže tu na chemlonu. Koukejte, tyhle ty mám moc ráda, tyhle ty mráčky, z kterých prší. A
ocasů, různý copy, já jsem milovala ty návody. Dělala jsem hodně paper mache, vlastně z papírový drti různý figury a sochy. A pak na vysoký, protože jsem dělala architekturu, tak jsem dělala furt nějaký modely. Řezala jsem z polystyrénu, kroutila jsem balzu. Prostě na tohle byl, nebo je skvělý můj táta, ten mi vždycky s těma věcma strašně pomáhal, řezat plexi, sklo a tak. A moje máma, s tou jsem zase byla jako malá na kurzu malování na Edvábí, takže u našich právě jsem ještě našla nějaký zbytky z tohohle období, když jsme malovali šátky a vitráže, malovali prostě na Edvábí, nebo jsem kreslila kravaty pro rodinu a tak. No a moje máma teda výborně šila, když jsem byla malá, tak na mě šila, takže určitě to v rodině máme, nějakou tuhle tu tvořivost, rukodělnost. Já mám teda taky tady už pod postelí krabici věcí různých na vyrábění, fixy a barvy na textil, různý šablony, prostě dráty, různý barvy drátů, všechno možný prostě. Takže je toho spousta a mám radost, že konečně se do tohle věku dostaly i moje děti. Hodně vyrábíme třeba z moduritu nebo z takový tý rychle schnoucí hlíny na doma. A já jsem vždycky jako malá chodila na keramiku, na různý výtvarky, linority. Toužím zase chodit na keramiku, ale nedaří se mi to skloubit s mojí rodinou a prací, je toho strašně moc. Ale mám plný mobil vlastně inspirací a v tomhle je ta doba dnešní úplně úžasná, protože dneska opravdu buď si cokoliv můžete koupit, jdou koupit naprosto nádherný věci a lidi jsou strašně šikovní a je taková jako bezbřehá prostě nabídka těch šperků a všeho i oblečení. Nebo když máte chuť si něco vyrobit, tak lehce najdete návody a inspiraci na internetu. Takže já z Pinterestu, z TikToku sbírám různé inspirace. A až se dostanu do nějaký keramický dílny, tak se těším, jak si zavyrábím nějaký hrnečky a tak. No, takže tak. Tak a co to držím teďka v ruce? Teďka držím v ruce takový linoritový, vlastně linový z lina, takový kolečka, který na té zadní straně mají samolepící pásku. A představte si, že tyhle kolečka z lina si vyšťouráte, vlastně vyškrabete nějaký motiv linoritovým způsobem, prostě rijete do lina linorit. A potom o tou samolepící části nalepíte na takový držák. Vznikne vám z toho razítko, nebo jakoby erb, nebo jak by se to dalo ještě říct, prostě taková vaše značka, kterou můžete razit, kde budete chtít třeba na obrázky, nebo nevím, různě. Určitě se to dá zase popatlat i barvou na textil a tisknout třeba na textil. A tohle jsem koupila za pár korun v nějakém obůdku. Právě mně se líbilo, že to bylo takový levný a bojím se, jaká to bude kvalita. V tomhle balíčku je právě i to dláto na linorit s různýma těma rytcema. Prostě různý druhy těch násadek, různý tvary, různý roty na linorit. Rydla. Takže na to se hodně těším, jak si s dětma zavyrábíme nějaký takovýhle obrázky a budeme to tiskat. A chtěla bych je trošku už i navést motoricky manuálně, aby se snažili třeba vyrejt nějaký ten obrázek. No. A nejvíc asi teď vyrábím právě z toho polymeru, z toho FIMA, jak jsem měla to video. A hodně mě opravdu baví koukat se na inspiraci na internetu, ale už rozjíždím i nějaký třeba svoje tvary, tohle jsem si vlastně vymyslela sama. Ale ono stejně podvědomě jsem to asi někde viděla, jo, takový ten jako blesk nebo takovouhle vlnovku, jo, těžko říct. A ještě vyrábím
kůže poslední dobou, protože jsem viděla na jedný slečně fantastický náušnice a řekla jsem, ty brďo, co to je? A ona řekla právě, že to je z kůže vyřezaný. Tak to mi to strašně líbilo, takže si teďka i je trošku hraju s tímhle materiálem. A mám tady takovou obří krabici. Jemnější, měkčí kůže. A ty jsem měla včera celý den na
sobě a hrozně se zkroutily, vidíte to? Myslím si, že to je i vlhkostí, prostě je to kůže, je to přírodní materiál. A uvažovala jsem, jestli to teda něčím jako podlepy s nějakým tuším materiálem, ale ta kůže je úžasná v tom, že je to strašně lehoučký, je to strašně příjemný na tom uchu, vůbec o tom nevíte. A ta věc může být docela veliká. Jo, ta náušnice, já bych si představovala ještě větší ty lístečky. Takže budu testovat. Já jsem prostě zvolila tu nejtenčí kůži, aby se mi z toho dobře vyřezávalo, abych dobře zpracovala ty detaily. Tahle strana je hodně chlupatá a tyhle, ty černý jsem právě zvolila tak, že tou čistou kůží a hladkou jsou jakoby ta exponovaná strana. Trojku mě štve, jak se to kroutí, najednou to vypadá tak jako lacinějiš, než když to bylo hezky narovnaný. Právě když jsem viděla tu slečnu, která mě inspirovala k těmhle koženým náušnicím, tak tam měla taky takový lístečky, ale měla je ze zlatý kůže, vlastně kůže, která je, má povrch pozlacený a mám pocit, jestli to nebyla spíš koženka a nebo nějaká ekokůže, která je taková tužší a víc papírová, protože ty její náušnice vůbec nebylo poznat, jako že to je kůže. Bylo to strašně jako zvláštní a opravdu mě to zaujalo a říkala, že se jí na to pořád někdo ptá a ona ty náušnice měla od nějaký návrhářky asi za 2000 korun. Jo, to wow, prostě jako chápu, že si člověk koupí šperk třeba zlatý, stříbrný, ale legrační na tom je, že ta slečna právě říkala, že si to od té návrhářky kupovala přes internet. A když jí domů přišly ty náušnice, tak ona byla úplně v šoku, že jsou jako kožený. Že to je teda nějaká ta koženka. Ona si myslela, že to je prostě kov, jo, nebo nějaký plast, prostě vůbec nechápala, že to je kožený, že to je takhle lehká náušnice. Takže to jenom, abych vám to nějak víc přiblížila, tu situaci a ten dojem, ty inspirace. Takže z kůže. No a já, co tady mám za různý vychytávky na práci, mám tady pilník klasický na nechty. Takový hodně ostrý teda. Hodně ostrý, který vůbec nejde na nechty používat a hrozně je hrubý. Takže ten právě používám na různý tady detaily, na to dočištění těch vzorečků a drobnůstek. Ještě jsem si včera kupovala nějaký brusný papíry, nebo šmirkl papíry, těch taky mají miliony. Hobby marketech, těma to jde taky a ty mají výhodu, že ty brusný papíry můžete utrhnout a pomačkat a nějaký opravdu malý detaily, kam se nedostanete tím velkým pilníkem, jdou jako hezky vyčistit. Takže různý tyhle ty brusný papíry, šmirkl papíry. Co hodně využívám na výrobu šperku a co je trošku komický, je tahle ta ruční bruska, která je ale původně na nechty. Mám ji od Nanny Nails, stála 500 korun a používá se na vyčištění, odstranění gel laku nebo želaku. A já ji prostě používám. Používám na šperky. Fantasticky se tím upravujou právě detaily na tom polymeru, na tý prostě plastový hmotě. Na tu kůži to nefunguje. Ale věřím, jako ona nemá takový výkon, jo. Ale jako je fantasticky detailní a mám na ní několik těch nástavců. A na ten měkký plast, to je úplně super věc. I se to dobře drží. Má tady světýlko zabudovaný, ale chce se to nabije přes USB. Takže tahle věc využívám ji na to, na co by vůbec být využitá neměla klasicky. Já jsem si, že by to bylo i super použít na roleplay s tetováním, že jako tetuju a ono to dělá ten zvuk. Takže takovouhle elektrickou brusku. Pak tady mám hodně ostrý nůžky velký, který nepoužívám opravdu na nic jiného, mám je jenom na tohle vyrábění, abych se je nezničila, nestoupila. A používám je taky na šití. Tohle jsou vůbec taky dražší, hodně ostrý nůžky a je to fantastický. Zainvestovat nějaký dobrý ostrý nůžky, co se jen tak nezničí. No a samozřejmě tady mám i malý nůžtičky, typický pedikérní. Nebo manikér.
tady vidím jenom jedny, ale myslím, že tam byly dvoje. Obyčejní z DMK nůžtičky, ale u těchto je dobrý, že mají hrozně dlouhý ten rod. Mají prostě dlouhou tu špičku, takže s nima jdou taky dělat hezky ty detaily. A jsou docela takový, jakože dlouho vydržej, nebo vydržel mi ostrý, hezky se s nima pracuje. Tak malý nůžtičky na detaily. A pak už tady mám sadu kleštiček, který mám od svého dětství. Ale mám pocit, že se to dneska dá na to opravdu kdekoliv. Já jsem to viděla i někde v Lidlu, v nějakém e-shopu, jo. Vlastně je to sada takovýhle 4 kleštiček. Každý jsou trošku jiný, každý mají trošku jiný, jinou tu funkci, jiný detail toho zakončení. Tyhle ty mají kulatý takovýhle kůželé. Tohle je klasický kleště, který mají i předsvakávačku tady. Tohle jsou takový zatočený. A pak jsou tady štípačky, jenom takhle ostrý štípačky. Mají takhle pokumovaný ty držáčky. A tady to ani není, co je to za značku, je tam nějaký symbol. Tak tyhle ty, to prostě jestli něco vyrábíte, tak tohle si kupte. To je fantastický i na vyrábění z korálků, na různé takový ty komponenty detailní, které potřebujete zatočit, zakroutit. Tohle je úžasná věc. Taky v tom jednom videu. Tenhle skalpel je šíleně starý po mém manželovi. A bohužel má už úplně zlomený a taky vidím zoxidovaný a olezlej ten rod. Já jsem si chtěla koupit nový ty čepele, ale než jsem objednala ty nový čepele na tenhle ten, který je teda skvělej, tak jsem v tom obchodě objevila sadu skalpelů a různých hrotů za 115 korun. 115 korun, takováhle krabička, kde je všechno možný. Za těch 115 korun bych koupila 3 břity na tenhle ten skalpel, který je evidentně nějaký víc profesionální a dražší. Ale já jsem si prostě řekla, že na to svoje vyrábění, jo. To byla rána. Na to svoje vyrábění si koupím u modelářů prostě tady tu sadu za 115 korun, jo. Kde je miliony těch nožíků. Takže si to dneska rozbalíme, protože jsem na to strašně zvědavá. Trošku se bojím, že to bude žunt, ale na druhou stranu na tohle moje fakt drobný vyrábění by to mohlo stačit, aspoň v toho hrozně doufám. Pigmentovaná stříbrem, těma pigmentama z stříbra.
kousky ty asi podpůrný hlíny, nevím. A normálně to opravdu jakoby vyleštíte a je z toho stříbrná věc. A ta paní na tom kurzu do toho obtiskuje třeba lístečky a máte pak jakoby list jako na přívěsek, jo, nebo jako mně se to nelíbilo, protože ona to dělá strašně kýčovitě, jo. Ale umím si představit, že já bych si udělala úplně jednoduchý nějaký věci. A strašně mě to láká. Třeba jenom placičku a do té si vyrejt iniciály svých dětí, jo, nebo srdíčko, nebo do toho vlepit kamínek nějaký malej. Teď jsou, prostě hodně mi přijde, že frčí takový ty šperky trošku jako nedokonalý, nečistý, takový trošku jako ručně dělaný právě od ruky a tak, to se mi strašně líbí. Takže tohle mě láká hodně a ta mota stojí, já nevím, třeba od 800 do 2000 podle toho množství, není to vůbec levná věc. Ale řekla jsem si, že bych si ten malinký balíček zkusila koupit a pak vám o tom třeba taky natočila video. Hrozně mě to láká. Zase se bojím, že vyhodím hromadu peněz, protože si budu muset půjčit i tu horkovzdušnou pistoli. Mám a nechce se mi zaskupovat. Ale to od někoho seženu. Tak jdem se podívat na tuhle tu úžasnou věc. Zem míchat, jo,
jich miliony na YouTube. Tak. Tak. Potom, co tady mám na stole a ani nevím, proč to tady leží, asi děti to vyndali. Tady mám krabičku, která je přitažená gumičkou, aby se prostě nerozpalila. A v ní jsou korálky. Různý zbytečky po babičkách, co jsem kde našla. Jsou nějaký roztřihaný korále starý. Jsou tady i takovýhle ampulky. A řeknu vám, že já jsem dnes tenhle týden byla v obchodě, který se jmenuje Textil Mauty z té republiky v Praze. A zabývají se tím, že prodávají vlastně recyklujou starý látky na metráž, ale i korálky. Prostě je to jakoby sekáč, jo, ale právě s látkama a s různýma korálkama. A to mě úplně uchvátilo, protože tam měli obrovský stůl, ve kterém byly župlíčky. A v každém župlíčku byly tuny a tuny korálků, rozdělených podle barev a velikostí. A já jsem si tam vybrala pytlík korálků a stálo mi to 30 korun. A fakt to bylo, jak kdyby bylo dítě v cukrárně, bylo to úžasný. Takže jestli jste z Prahy, tak se tam běžte podívat a podpořit. No, a dole jsou i nějaký korálky s písmenkama. Nevím, jestli to uvidíte, děti tam mají prostě korálky, na kterých jsou písmenka a dají se z toho skládat nějaký slova. Vyráběli jsme třeba babičkám takovýhle hvězdičky na Vánoce. To je vlastně z drátu udělaná konstrukce a děti to na to navlíkly. Takováhle hvězdička do okna. No prostě to je krabička jenom korálků, je a střepečky nějaký, no. Ale víceméně to jsou jenom korálky. Strašně teďka láká sklo. Možná víte, že moje švagrová má značku Korále a vyrábí právě náhrdelníky, nálužnice, prstýnky, náramky z dřevěných, ale taky ze skleněných komponentů. A já jsem teďka objevila díky ní autorku, která pracuje v Barceloně. A ta dělá doma. Sama doma. Z hlavy. Nevím, jestli ten pocit znáte, když něco vidíte, i třeba oblečení v obchodě a řeknete si, to je tohle, jak kdybych to se s tím narodila, nebo kdybych to měla já užít nebo vyrobit, ani nevím, co by to mělo být, ale vy to vidíte a řeknete si, to je, to jsem já prostě. A ty věci se mi šíleně líbí, ale jsou strašně teda drahý, co ta slečna dělá. A ona vlastně má takovou velkou právě tu. To není asi horkostužná pistole, to je v podstatě plamenomet. Takhle to má předělaný na stole, vypadá to jako takový obří mikroskop, ona si nadá štít a takhle pustí plamen a chytne trubičku skla. A takhle ji na tom plameni vlastně různě zakroucuje, vyfoukává do toho bubliny a různě to i barví, zapéká do toho různý jiný barvy, korálky, dává předělání.
silikátový sklo. To jsou většinou právě ty trubičky a různý takovýhle komponenty, které se, myslím, původně používaly nebo používají na laboratorní sklo. Je to prostě na laboratorní účely nebo na lékařský účely, ale chytrý, šikovný ruce přišli na to, že se z toho dají právě vyrábět i šperky a používat se to dál a dál. Stejně tak to dělá vlastně moje švagrová, ale ona si ty věci vlastně netvaruje sama, ona je navrhne, vymyslí ty komponenty, pošle to do dílny sklářům a oni to vymodelujou. Ale mně se strašně líbí, že tahle slečna si to opravdu ty dílně dělá sama ty tvary. Myslím, že to člověku úplně jako uvolní možnosti, ale chce to určitě velkou zkušenost s tou práci s tím materiálem. A ona dělá i kurzy v Barceloně a právě Maruška, moje švagrová, řekla, že by se tam hrozně ráda za ní vyrazila si to vyzkoušet. A to mě úplně dorazilo. Prostě ty věci jsou překrásný. A třeba jakoby ona má tu rou ruku tenkou, ten váleček a ona to zkroutí, nabarví a nakonec na to nasadí vlastně komponenty kovový u koncovky a k tomu nálužnici a takhle vám v uchu visí taková jako spirála skleněná nebo skrz to provlíkne nějaký řetízek a nebo fouká prsteny s takový jako, že to má takovou velkou jako bublinu, takovou dutinu a je to takový objekt na ruce, takový umělecký dílo. Ale třeba ten prsten vyjde snad na 7 000, ty náušnice okolo 5 000. Já bych se bála, že to hned rozbiju. Jo, takhle, takovouhle věc bych si asi ani nepřála k nějakému třeba výročí, nebo i kdybych se měla za ty peníze co koupit, tak to do toho neinvestuju, ale je to prostě nádherný. Strašně se mi to líbí. Takže to je jedna věc, na kterou taky poslední dobou hodně myslím, ale myslím si, že to je v České republice, že nenašla jsem nikdy žádný kurzy, nebo někoho, kdo by to učil, nebo takhle s tím pracoval, s tím materiálem. Třeba Maruška se do toho vrne. Tak, pak tady leží vzáček, ve kterém mám různý lanka a elasteny. A je tady nějaký drátek. Mám prostě různý tloušťky, síly a taky pevnosti těch různých lanek a elastoměrů. To mám na navlíkání korálku, ale někdy tím i potřebuji řešit nějaký detaily spojování a tak. Jsou to prostě takový plastový kotoučky, na kterých jsou ty lanka namotaný. Mám strašně žlutý nechty, nelekejte se, já jsem si dneska jako připarovala vlasy na žluto. Tak se nelekejte a ona i trochu ta polymerová hmota barví. Poslední věc, co mi tady leží na stole, je krabička, ve které jsou všechny možné komponenty doprovodné. Je to taková ta typická prostě krabička pro ty tvořilky. Jo, to uděláte každý tvořilce radost takovouhle krabičkou. Taková, jako když mají chlapy prostě na šroubky, matičky a tak. Plastová krabička, skrz kterou vidíte, co v každém okýnku máte. Mě tahle krabička stála 180 korun. Já jsem to předtím měla po různých pytlíčkách a teď jsem si řekla, že si udělám radost, že už potřebuju to mít nějak uspořádaný. A líbí se mi, že ty bočnice, ty rozdělovačky vlastně mezi těma jednotlivýma okýnkama jsou dost vysoký, takže i když to otočím, tak se mi to nepromíchá, jestli mi rozumíte, pod tím víkem vlastně nevzniká žádný prostor, aby nepřepadly případně při špatné manipulaci s touto krabičkou, tak aby nepřepadly do toho vedlejšího okýnka. Tak, zkusíme se podívat dovnitř. Tak, a tady mám, mám tady taky nějaký korál. Plastový voskový perličky. Mám tady očička, to mi tam dali děti. Mám tady vteřinový lepidla, leždící ty kapesníčky na stříbro, ale i na sklo. Mám tady vrtáčky všech možných velikostí. To jsou vlastně jenom takovýhle vrtáčky ruční, ale mám i jak šperky.
jejich obchodě na Letný. Mám tady komponenty na zavěšení do ucha, ale taky zastrčení do ucha, takový ty jestce, prostě ty činkový. Pak tady mám špunty, kterýma zakončíte tu náušnici, aby vám nespadla z ucha. Pak tady mám karabinky, když chcete zakončit řetízek, tak aby měl prostě karabinku. Pak tady mám nějaké korálky, nebo i nějaký třeba, tady koukám, mám věci z rozpadlých šperků, když se mi něco rozpadne, tak si to tady rozdělím, abych to mala použít a zrecyklovat. Pak tady mám komponenty na prouže, vlastně špendlík, různý velikosti. Pak tady mám takový tyčinky v různých barvách, jak pozlacený, tak růžový. Je to vlastně taková tyčka a na konci je očko, anebo je tam jakoby jenom zakončení. Jak to říct, prostě takový konec, aby vám neutekl ten korálek. A na to vlastně navlíknete korálek, vzadu to zatočíte a můžete to zavěsit na tu náušnici. Jako to mám právě tady tu perličku, to je udělaný tady tím drátkem. No a poslední okýnko jsou jenom kolečka různých barev a velikostí. Prostě očka, kterýma můžete spojovat ty jednotlivý komponenty, ty jednotlivý výrobky, aby vám to udělalo takovýhle seskupení. Tak a tohle bohatě stačí, ještě tady vidím nějaký střepečky, taky z nějakého starého výrobku, nebo jakoby v náhrdelníku. A pak tady mám řetízky, to se zase lehce koupí, i třeba v Hornbachu, ale lepší je zajít do nějakých těch šperkářských obůdků. A koupíte si materiál, jaký chcete a délku, jakou chcete a už si to z toho vlastně lehce zase vyrobíte. No, mám tady dokonce nějaký korále od švákroví. A vlastně některý se mi rozbili, nebo jsem si je nějak, nevím vlastně, jak se to stalo. Tady ty vodka tě mám. No, ani nevím. Mám pocit, že se mi něco rozbilo, já jsem se snažila opravit a pak jsem to opravila a zbyly mi nějaký korále. Takhle má vlastně vyvouknutý korálek, je vidět, jak je to ručně dělaný, jak není úplně dokonale pravidelný. U těle korálku je strašný zlobení to, že když to máte někde pověžený na prostě věžáčku, tak se dostane prach i dovnitř. To je úplně šílený a už to z toho prostě nedostanete, leda to nějak vyfouknout. Když se do toho dostane voda, tak to vevnitř udělá šílený kapičky zaschlý. Takže v tomhle ten materiál je hrozně nevděčný, ale je to krásný. To sklo je strašně elegantní, křehký a má takový strašně krásný finish. Jenom takováhle skleněná kulička prostě. A vlastně ta umělkyně z té Barcelony vám udělá takovouhle nějakou kulatou věc. Na, jako celý je to jako prsten s takovým okem, ale je to nějak šižatý a různě pozdříkaný a tak, no. Určitě to není žálek každého, ale mně se to líbí. Tak, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Je úplně čerstvé, protože ho natáčím v den vydání a doufám, že to stihnu za 4 hodiny, už by mělo být publikovaný na YouTube. Takže já to jdu teďka vypnout, nahrát, stáhnout, nahrát, sestříhat, zvednout zvuk, vyrendrovat, nahrát na YouTube, pustit kontroly a pak už to snad budete mít a budete se moc koukat. Takže jestli to vidíte, tak si toho važte. Doufám, že se máte krásně a budu se na vás